Já vás ještě jednou vítám na 50. ročníku Lidský jada Hostinice. Takže zdravíme Piráty, myslím, že to jsou žabou dnesky. Velký překvapení a to jsme jako organizátoři vůbec nečekali, ale nám přijel opravdu dort s 50. narozeninový dort na letošní 50. ročník Dneckyjády. Já jsem zvědavý, kdo všech těch 50 svíček smoukne, protože to je nádherný. Já bych jim zatleskal. Takže zdravíme. Dort s 50. zapisuju. Jsou vystavený dvoje Necky, který jeli první ročník v roce 1974. Vlasta Voborský jako Lohňák a Vráťa Brožík jako Gregor. Takže hele, gratulace a děkujeme za tu skvělou akci. Takže gratulujeme, díky ním je tam skvělá divákům. Já si myslím, že nemu třeba. Přeju pěkný počasí a dobrou zábavu. Hurá! Hezkou plavbu. Takže na třetím místě se umístila Vesnická zabíjačka. Na druhém místě se umístili hasiči. Takže nějak to tam dopravte, to šampaňský. Dneckyjády, 50. ročník, který dojeli z té nejdelší dálky. A to je Severní pol, Tučňáci. Takže gratulujeme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hele, Santoráno! Přejeme vám šťastnou plavbu! A ty se nám vydaří! A ty si zdravě dáme do cíle! Takže je to tam! Takže užijete si! Tyhle práce hodky! Za dalších 50 let. Na to si počkám. Ale pospíšejte, kam odpíšáte, vole. Kam jde vešky, ty vole.